Milí diváci Cest k sobě, já vás zdravím a vítám vás v roce 2024. A my se podíváme na ten rok 2024 z astrologického úhlu pohledu. Tenhle rok bude určitě zajímavý, je to rok pod vládou Slunce. A to, co pro nás bude nejdůležitější, jsou vlastně vlastnosti Slunce nebo archetyp Slunce. A Slunce je o tom, abychom byli skutečně sami sebou. Abychom si uvědomili vlastní potenciál, kdo jsme, co chceme, jakým způsobem chceme tvořit, protože v tom archetypu Slunce je skrytá i velká tvůrčí síla. Takže je důležité zaměřit se hodně na sebe sama v tomto roce a rozvíjet schopnosti, rozvíjet talenty. Čas od času v tomto roce bude dobré, abychom trávili čas sami se sebou. Protože když jsme ve společnosti jiných lidí, tak svoji pozornost zaměřujeme na ně a teprve, když jsme sami se sebou, tak tu plnou pozornost můžeme věnovat sami sobě. Takže to je taková rada, dobrá rada pro rok 24, abychom se vždycky určili nějakou část, týdne třeba nebo dne. Nejlépe by bylo, ideální by bylo, abychom každý den věnovali velkou pozornosti sami sobě. Slunce je vědomá energie, taková vědomá síla, je to mužská energie, takže se budeme ladit spíše na mužskou stránku osobnosti. To platí nejenom pro muže, ale i pro nás, pro ženy. A budeme na tuto stránku osobnosti harmonizovat a rozvíjet také. No, kromě toho, že rok 24 je rokem Slunce, čeká nás v tomto roce takový jeden zajímavý posun, který už se lehce odehrál v roce 2023, a to je přestup Pluta do Vodnáře. My jsme už několikrát mluvili o tom, že Pluto je taková výrazná transformační síla. Je to obrovská energie, která nás nějakým způsobem posouvá a vše transformuje, čeho se dotkne, tak to vlastně přeměňuje z toho důvodu, aby na to, co je zastaralé, prostě už jsme nechali za sebou a abychom se jaksi v rámci rozvoje rozvíjeli kupředu. Pluto byl od roku 2008 ve znamení Kozoroha a teď nám nastává etapa, kdy Pluto vstupuje do Vodnáře. Bude to 21. ledna. Potom ještě během roku 24 na chvíli si Pluto odskočí do Kozoroha zpátky a bude to nějak v září, na začátku září, zhruba do poloviny listopadu 24. Potom už definitivně na 20 let se jaksi umístí ve znamení Kozoroha. No a zajímavé ještě bude jedno datum v lednu 24. Než vstoupí Pluto do Kozoroha, tak vlastně se setká Slunce a Pluto těsně na konci Kozoroha a pak bude Vodnář. Takže zhruba dny 20. ledna až 21. ledna jsou takové hodně zajímavé. A tyto dny můžeme si naplánovat, co vlastně chceme nejenom během roku 24, ale třeba během těch následujících 20 let měnit ve svém životě. Vodnář je znamení, které nás vede do svobody. Jeho princip je svoboda a jeho princip je originalita. Takže bychom měli zaměřit pozornost na to, čím vlastně jsme originální, protože každý člověk je originál. Nikdo není stejný jako ten druhý. A měli bychom tuto svoji originalitu si vypíchnout nebo ukázat ostatním lidem.
Takže data 20. ledna a 21. ledna jsou hodně zajímavá. Když mluvím o lednu, tak 11. ledna novoluní v Kozorohu proběhlo. A to byl takový start hezký. Novoluní v Kozorohu bylo poměrně harmonické, podporované ostatními planetami. Takže celé to období první poloviny ledna přálo takovým plánům, co chceme opravdu vybudovat v tomto roce, čemu se chceme věnovat prakticky a především v oblasti profese. A také, co chceme vybudovat eventuálně v tomto roce. Jinak rok 2024 je také zajímavý tím, že Jupiter nám ukončuje svou roční pouť ve znamení býka a na konci května se přesouvá do znamení blíženců. Takže tady se mění energie. Jupiter ve znamení býka nás, naši pozornost zaměřoval na praktické věci, na materiální věci, na finance, na fyzické tělo, péči fyzické tělo. A Jupiter v blížencích naši pozornost bude směřovat k oblasti myšlení, komunikace, přijímání informací, předávání informací a k oblasti i duševního rozvoje, učení se. Blíženci jsou znamení, které korespondují s, dalo by se říct, jako se školní výukou nebo s výukou na základní škole. Kdežto energie nebo princip Jupitera je takzvaně vyšší škola nebo vysoká škola. Je to už taková vyšší moudrost. Takže Jupiter se bude snažit tu naši takovou každodenní mysl zaměřit jaksi vyšším směrem, rozšířit, abychom si rozšířili duševní potenciál i duchovní potenciál a abychom hledali pravdu v informačních jaksi zdrojích nebo v informacích, které nás obklopují, kterými jsme obklopeni, tak abychom skutečně hledali pravdu. To je i ta podstata vodnáře. Takže tady máme pěkně princip Pluta ve vodnáři ve vzdušném znamení, což je taky oblast mentální, také oblast vyšší intuice. A Jupiter nám bude procházet také znamení, které souvisí s naším mentální stránkou, se způsobem uvažování a se způsobem komunikace. Čili to, jak myslíme, jakým způsobem myslíme, jakým způsobem se díváme na svět, na okolí, tak to určuje to, jak ten rok 2024 bude vypadat v našem každodenním žití a bytí. Jinak, když mluvíme o vodnáři, že Pluto prochází vodnářem, tak vládce vodnáře je Uran a ten nám už několik let prochází znamení býka, což je poměrně náročné, protože to jsou archetypy, které jsou hodně odlišné, protože Uran je právě takový svobodomyslný, nechce se příliš vázat na hmotu, když to býk, to je taková ta podstata hmoty jako takové. Takže Uran, to je princip změn, je to revolucionář a ten nám ten princip změn a revoluci právě aktivuje v tom materiálním světě ve hmotě i v oblasti financí a také v oblasti hodnot. Během těchto let bychom měli nebo můžeme vlastně přetransformovat žebříček hodnot. To, co jsme uznávali nebo vyznávali, že je pro nás důležité, tak najednou zjišťujeme, že to až tak důležité není a ty hodnoty se posouvají trošičku někam jinam. Jinak Pluto ve vodnáři nám může přinést spoustu nových objevů, protože je to princip vodnáři, princip budoucnosti, nové vynálezy mohou přijít, práce s energií může přijít. Je to velmi podnětné. A nebezpečí vodnáře je až takové, jako, takové přílišné odpoutání se od lidské přirozenosti.
Takže nebezpečí, které nám jaksi hotel vodnáři skýtá, je to, že bychom mohli až příliš podlehnout technologiím, umělé inteligenci. Takže tímto směrem by asi nebylo příliš ideální se vydávat. Abychom nakonec nezjistili, že prostě máme chytré telefony, chytré domy, chytrá auta. A my sami, jak si slušně řečeno, úplně chytří nejsme. Takže tímto směrem asi ne. Tak, to je takový rychlý náhled na rok 2024 a my se můžeme podívat ještě na rok 2024 z pohledu numerologie. Tento rok je pod vládou čísla 8. Osmička je silné číslo. Je to číslo, které nás vede k tomu, abychom vše jaksi dali do rovnováhy, do harmonie. A také je to číslo takzvané karmy. Karma není nic jiného, než jsou následky našich činů, našeho konání. Takže budeme sklízet plody našeho úsilí, co jsme jaksi udělali během těch minulých 7 let, takže teď budeme sklízet plody, jak v plusu, tak v mínusu. To už je na nás. Ale ta rovnováha je hodně důležitá, takže je potřeba zachovat rovnováhu, jak dát do rovnováhy třeba profesní život, soukromý život, aktivitu a odpočinek. Nic prostě nepřepínat, nepřepálit. Ještě možná bych zmínila Saturna, který prochází znamením ryb, také od roku 23, kde nám vstoupil do ryb. Takže teď se dostává v tom roce 2024 zhruba do té druhé dekády znamení ryb. A bude tam někdy do ledna 2026. No a Saturn to je učitel, který se nás snaží trpělivě učit. Když něco nepochopíme, tak prostě jednoduše si zase saturnské lekce zopakujeme. A Saturn v rybách se nás snaží naučit duchovnímu vývoji, což je poměrně velká výzva. A snaží se nás naučit to, že vlastně nejenom vztah k ostatním lidem je pro nás důležitý, ale že je pro nás důležitý i vztah jaksi k těm vyšším duchovním vrstvám nebo k Bohu, řekneme-li to těmito slovy. Takže je to období, kdy vlastně my máme zaměřit pozornost tímto směrem. Také nám končí 30-leté putování Saturna s věrokruhem. On prochází přes celý věrokruh 30 let. Takže nám končí jedno 30-leté období. Kdo je v tom správném věku, tak se může ohlédnout za uplynulých 30 let svého života, zabilancovat si, uzavřít je a prostě vstoupit do nového cyklu. Saturn ve znamení ryb se nás snaží naladit právě na duchovní sféru, snaží se nám ukázat, že skutečně v tom nejsme sami, lidově řečeno, že tady máme i určitou pomoc právě z duchovního světa a po nás se žádá pouze to, abychom vlastně důvěřovali této sféře, abychom se naučili na tuto sféru, jak si zaměřovat svoji pozornost. Je to i o práci s intuicí, je to o práci s imaginací, je to i o tom, že je pro nás důležité dostat se do vnitřního klidu. Ať se děje, co se děje kolem nás, protože opravdu my procházíme velmi zajímavým obdobím dějin, kdy změny jsou intenzivní, tak i přesto lze jak si uchovávat vnitřní klid. Nejenom, že to lze, ale je to nesmírně důležité. Uvědomit si, že to, co máme uvnitř sebe sama, je daleko důležitější, než to, co se odehrává venku.
respektive to, co máme uvnitř, tím vlastně tvoříme to, čím jsme obklopeni v tom takzvaně zvenku. Čili skrze vnitřní nastavení skutečně vytváříme kulisy vnější reality, ve které se pohybujeme v každodenním životě. Tak, to byl takový náhled na rok 2024 a my se můžeme podívat ještě trošku na leden. Leden nám otevírá rok. Leden je pod vládou číslo 1 numerologicky, takže to je takový start, jsou to začátky. První polovina ledna je pod vládou, nebo respektive slunce prochází znamením kozoroha. Takže toto období je právě o takovém tom uvědomění si, co chceme na té praktické rovině v tom roce 2024 dělat, jakých cílů chceme dosáhnout. Je to o přijetí, vědomé přijetí zodpovědnosti za to, že ano, jsem tady a teď tvořím svůj život. No a druhá polovina ledna, slunce do vodnáře, přesně 20. ledna ve 3 hodiny a 8 minut. Tady nastává vodnářské období. No a podstata, zase opět podstata vodnáře je prostě být ve svobodě. I co se týče právě vnitřního nastavení. Takže zaměřit se na to, čím vlastně my sami sebe blokujeme, čím si bráníme tom, abychom byli třeba úspěšní nebo abychom se cítili dobře. Ta druhá půlka ledna bude slunce ve vodnáři. Jinak ostatní planety, včetně Marse, který je od 4. ledna ve znamení kozoroha, tak je právě v kozorohu. 23. ledna vstupuje do kozoroha Venuše, což je planeta lásky. Vztahu 14. ledna Merkur do kozoroha. Merkur je oblast vlastně našeho myšlení, komunikace. Čili i přesto, že bude slunce ve vodnáři, je tady jaksi silné kozorožní zaměření, což je pozitivní, protože nám právě pomáhá jaksi prakticky uchopit ten rok, prakticky uchopit to, co chceme dělat, naplánovat si to. Takže to je příjemné. Jak už jsem říkala, 11. ledna novoluní start, kozorohu a 25. ledna úplně ve znamení Lva. A úplně ve znamení Lva zaměřuje naši pozornost právě k vlastním jaksi tvůrčím aktivitám, k rozvoji tvořivé síly v nás. Zase jsme opět u slunce, protože znamení Lva vládne slunce, takže je to o tom zaměřit se na sebe, na své schopnosti. A slunce na fyzickém těle koresponduje s naším srdcem. Takže nejenom během úplňku velmu, ale během toho celého roku 24 je důležité pracovat právě se srdečním centrem, čili lidově řečeno otevřít své srdce. Opravdu mít otevřené srdce a skutečně se naladit na zdroj lásky. Láska nesouvisí s tím, jestli jsme v nějakém vztahu, či nejsme. Láska je skutečně zdroj takové energie, na který se můžeme napojit. A když budeme žít v lásce, tak myslím si, že i náš život vnější bude stát za to. A bude nám nabízet zajímavé výzvy a hezké příležitosti. No a my se můžeme asi kouknout na únor. Tak, první polovina února stále nám slunce prochází znamením vodnáře, takže my pracujeme na vlastní originalitě, na uvědomování si toho, co pro nás znamená svoboda, jestli žijeme ve svobodě, jestli jsme sami svobodní nebo sami sebe něčím omezujeme, blokujeme. 9. února bude novoluní ve vodnáři, takže tady bude takový zajímavý start toho opět měsíce února.
5. února jde Merkur do vodnáře, takže tady naše mysl se dostává i do těch vodnářských energií, takže se opět napojíme na vyšší intuici, napojíme se i na logickou část myšlení a můžeme směle plánovat to, čemu se chceme věnovat. Ještě jenom se tady vrátím k tomu novolunní ve Vodnáři 9. února. Tady je zrovna ve Vodnáři, máme ano i Merkur a Pluto, takže ty vodnářské energie jsou hodně silné. Můžeme právě, nebo nelimitujme se v tuto dobu a opravdu nechme svoji mysl jít jaksi do výšin a nebojíme se plánovat i třeba takovou tu delší nebo dalekou budoucnost na několik let dopředu. 19. února vstupuje v 5 hodin 13 minut slunce do ryb a tady nastává měsíc, který nás propojuje s nevědomím, s vlastní duší. Znamení ryb je znamení vodní, je emocionální, hodně citlivé, takže my se v této fázi napojujeme na svoje city a můžeme právě pracovat s nevědomím pomocí třeba imaginace, pomocí meditace. Mělo by to být takové období vnitřního klidu, respektive kdy si dáme ten prostor, abychom byli zase víc sami se sebou. A bude nám pomáhat se zajímavými nápady právě Merkur, který bude procházet přes znamení Vodnáře. A 16. února vstupuje do Vodnáře Venuše. Venuše to je planeta ženství, planeta lásky, vztahu, planeta toho, co my považujeme za hodnotné nebo za hezké, co bychom rádi vlastnili. No a Venuše ve Vodnáři nás učí milovat svobodně, nebo mít svobodu ve vztahu. Protože je důležité, abychom, když jsme v partnerském vztahu, abychom akceptovali i svobodný prostor toho druhého či druhé a abychom si i my sami uchovali svobodný prostor ve vztahu. Takže tato témata nám přinese Venuše ve Vodnáři. 13. února vstupuje Mars do Vodnáře, takže tady i ta marsovská energie, která je energie mužská, je to energie naší vůle, naší schopnosti něco získat, o něco bojovat, takové aktivity. Takže ten Mars se dostává do Vodnáře, zase opět tady máme originální nápady, myšlenky nebo cíle, originální cíle. A budeme tímto směrem dál do budoucnosti. Jinak zajímavé je, že během února všechny planety jdou přímým směrem. Není tady žádná planeta v retrográdním pohybu, takže vše by mělo jít poměrně plynule a rychle upředu. Jinak únor z numerologického úhlu pohledu je číslo 2, to je ženské číslo, emocionální číslo a je pod vládou Luny. Takže opět se dostáváme k vlastním emocím, je dobré zaměřit pozornost na citovou emoční složku osobnosti a je to, Luna je i oblast mateřství, takže tato sféra se nám otevírá. A dvojka je vyloženě vztahové číslo, takže opět pečujeme o vztahy nejenom partnerské, ale mezilidské, přátelské, pracovní a zaměřujeme se na spolupráci s druhými lidmi. No a můžeme se kouknout na březen. Tak vlastně během tohoto měsíce nám definitivně skončí zima a nastane jarní rovnodennost, kdy slunce vstoupí do ohnivého znamení Berana, do nových začátků
A to bude přesně 20. března ve 4 hodiny a 7 minut ráno. Takže tady začíná jaro a symbolicky můžeme asi otevřít novou etapu životní. A když se podíváme celkově na ten měsíc, tak tady máme 10. března novoluní ve znamení ryb, které nás propojí právě s nevědomím, s emoční složkou osobnosti. Ryby vlastně startují zase opět novou etapu lunární, čili 6 měsíců nových otvírají do dalšího úplňku. A to novoluní je na 21. stupni ryb. Každé novoluní, když známe svůj horoskop narození, tak se můžeme podívat, do kterého domu, do které oblasti toho horoskopu narození novoluní spadá. A i v této oblasti nám aktivuje nové začátky. 10. března vstupuje Merkur do Berana, čili v naše mysl, způsob myšlení, způsob komunikace se dostávají do ohnivějšího levelu, takže se nám myšlení zrychlí, komunikace se zrychlí, bude to takové akční. 11. března naproti tomu Venuše vstupuje do znamení ryb, procházela nám vodnářem, učila nás svobodě ve vztahu a 11. března vstupuje Venuše do znamení ryb a Venuše v rybách se cítí dobře a učí nás bezpodmínečné lásce a učí nás i odpuštění. Takže se naladíme skutečně na takový ten léčivý potenciál lásky. Je to hodně romantické znamení ryby a Venuše v rybách je velká romantička, takže tak. No a 23. března stále putuje Mars ve vodnáři, takový akční. No a 23. března vstupuje Mars do znamení ryb a tady se nám ten ohnivý Mars sklidní, nebo respektive bude sklidňován, protože se dostává jaksi do vodního živlu. Takže ta razance není až tak jako výrazná, agresivita není tak výrazná, ale za to silně se budeme jaksi vyjadřovat nebo silně budeme prožívat veškerá svá citová hnutí. Jinak hodně práce, protože Mars je aktivní, pracovní, takže hodně práce během období, kdy bude Mars v rybách, můžeme udělat, když právě se propojíme s nevědomou složkou osobnosti. Tak a zajímavé bude začátek března, 5. března, kdy Chiron, který prochází znamením Berana, Chiron je takzvaný zraněný léčitel, který vlastně poukazuje na oblast, která je v nás zraněná, ale zároveň nás učí, abychom vlastními silami se vyléčili z těchto zranění. Takže 5. března se Mars, a pardon, se Chiron propojuje se severním lunárním uzlem, které se říká taky dračí hlava. No a severní lunární úzel je cesta vývoje, cesta vpřed. A tady, když se nám s ním propojí Chiron, tak to znamená, že léčení veškerých zranění na především v oblasti sebevědomí, sebedůvěry, protože to je, jde to přes znamení Berana, nám pomůže se skutečně vyvinout kupředu. Pokud bychom svá, nebo drželi, neléčili svá zranění, nebo se jich drželi, nebo nad nimi prostě mávli rukou, že to není podstatné, tak by nám to poměrně bránilo ve vývoji před. No a 5. března se, jak se otevírá toto téma, kdy skutečně je velmi blahodárné léčit veškeré bloky či traumata a odpoutat se od nich. Tak, a jinak březen skutečně otevírá jaro, takže se dostáváme do takové oblasti, kdy najednou můžeme pocítit, že chceme skutečně něco nového dělat, něco podnikat, ta energie jara je krásná, takže se těšme na jaro. Jinak numerologicky je březen pod vládou čísla 3, je to trojka. A trojka je aktivní číslo, hodně na mentální rovině,
že je tady důležitá komunikace, zase opět způsob myšlení, nápady, myšlenky, rozvíjení, energie může být třeba až příliš, takže je dobré ji ventilovat nejenom to mentální, ale i fyzickou energii, takže se hýbat, chodit na procházky, tančit a tak dále. Tak a já myslím, jsem v rychlosti proběhla to, co jsem měla. A nezbývá mi nic jiného, než se s vámi rozloučit a popřát vám krásný start roku 2024 a těším se zase někdy příště.